Namaste. Jsem doktor Seghon Nahasamapima Petilon. Žiji v Indii, konkrétně v Pandžábu. Bydlím ve městě Jandalár, které je podobně jako Dobrouč na místní poměry velmi malé. Nemá ani 1 000 000 obyvatel. Pracuji jako výzkumník na zdejší univerzitě na katedře historie a kulturní antropologie. Nedávno jsem byl pověřen naším děkanem k vedení velmi ojedinělého výzkumu. Potřebujeme sbírat data z mnoha zemí a kultur po celém světě. Budeme potřebovat velké množství informací, přičemž se setkáme s velkým množstvím potíží a zadrhelů. Bohužel je možné, že tým lidí, kteří budou pověřeni úkolem, bude sežrán lidožrouty, bude zasypán padajícími lavinami, týran krutým počasím, bude trpět zapařením nohou a bude ohrožován dalšími riziky. Přesto však věříme, že na tak důležitý a významný úkol bude mnoho zájemců o tuto práci. Pověřil jsem informatiky z naší univerzity, aby vyhledali tým mladých a schopných lidí, kteří by se hodili pro náš úkol sběru informací. Z jejich statistiky vyplynulo, že nejvíce vhodní by byli pfadfindeři z německého Schweinsteinu, pionýři z Noginsku u Moskvy a vy, skautky z Dolní Dobrouče. Rozhodl jsem se proto do Schweinsteinu, do Noginsku i do Dobrouče poslat nabídku na účast na naší expedici. Pokud máte zájem zúčastnit se, pošlete mi prosím zpět vaše motivační video. Chtěl bych, abyste se v něm představili, abych mohl zvážit, zda se pro můj úkol hodíte. Původně jsem vám tento vzkaz chtěl poslat e-mailem, ale nešťastnou náhodou mi spadla ze stolu počítačová myš. Další nešťastnou náhodou jsem o tuto myš zakopl a schodil jsem klávesnici. Sérii dalších nešťastných náhod jsem se tak trochu naštval a vyhodil počítač z okna. Díky tomu jsem vytrhl síťový kabel a na celé naší univerzitě vypadl internet, který od té doby nefunguje. Proto si posíláme informace skrze poštovní holuby. Není to ideální, protože jsou všude holubince, ale funguje to. Jeden takový holub donese zprávu s e-mailem i s poštou i vám a předá ji. Pokud nám budete chtít odpovědět, prosím, využijte stejnou cestu komunikační. Zdravím vás a těším se na případnou spolupráci. Namaste.